Myslím si, že vlastně až od manažera, tak přes celý realizační tým a my s klukama jsme se to užili, že nám to celý realizační tým výborně připravil. Vlastně měli jsme i bramborový salát, byl výborný. Za to bych chtěl poděkovat doktorovi a Ondrovi Pavelcovi, který vlastně to s kuchařem připravili, takže myslím, že i ta večeře měla ten nádech té české kuchyně, sice jsme k tomu neměli řízek, ale ten bramborový salát aspoň to, takže to bylo určitě dobrý. Byl tam k tomu krocan, takže jako taková něco mezi kanadskou a českou vánoční večeři, ale za mě to bylo dobrý, takže si není na co stěžovat. Poté jsme dostali od svazu dárek, což jsou hodinky, za což bychom chtěli poděkovat svazu. A poté následovala, připravili jsme si Superstar, kluci vlastně, co tady jsou poprvé, co nebyli loni. Tak byla Superstar, kde jsme zpívali a poté i tančili. A my, co jsme starší, jsme dělali prostě jenom publikum, nebo porotu, nebo moderátory. Zapojili jsme do toho trochu i realizační tým, takže i s těma to bylo super. A za mě jako užitej večer jako minulý rok. Je to něco jiného, než jo, když jsme na Vánoce doma s rodinou. Byli jsme tady s klukama, všichni jsme tam měli stejný, myslím, že jsme si ty svátky, ty Vánoce udělali teď před tím turnajem pěkný, že jsme tam tomu dali ten nádech z toho Česka a vlastně teď už se připravujeme na turnaj. Já si myslím, že jsme si to všichni užili, bylo to lepší jak minulý rok v té bublině, bylo takový svobodnější, bez roušek, bez nějakých omezení, takže za mě to bylo skvělý.